kočičky. Hezký čtvrteční den. Jenom jak je u vás, ale tady je takový větr, že jsem ho se musela vypnout topení. Nevím, co vy. A chci ukázat jenom takový opravdu rychlo make-up. Jsem naprosto odličená teďko. A chci vám ukázat od Spiriday ten Aquacolor. Protože jste mi psali, hrozně moc vás, že to je vaše dětství. A jak vlastně vypadají ty dvě barvy, protože jsou stále jenom dvě. Tak si to zkusíme se tím trošku namalovat. Takže barva je. Jsem vždycky i dřív ten acne color míchala vlastně s nějakým jako make-upem nebo krémem. Jako když jsem byla mladá. Tohle je ten tmavší. Což je taková jako spíš barva asi na mě. Ale rozděláme si ten světlejší. Tohle je ten světlejší, to teda není úplně na mě. Ale zase byste dalo použít jako na kruhy pod očima. Nevím, zkusím to, jestli se to nějak celý změnilo nebo ne. Mám docela těho ten svý problémy s platí. Takže si tím světlem zakryju ty pupinky. Za mě to dobrá barva teda, docela. Na mě samozřejmě světlá, ale takhle na ty pupinky jsem si to úplně v pohodě. A ten tmavý. Já si myslím, že jako takový lehký bíbíčko to úplně jde. Já vím, že mi se potom fakt v té pubertě jako ta věc lepšila. No klidně, jestli máš nějaký dotaz, já nevím, jestli tam musí někdo jít, jako hezky. 1300 lidí. Jinak, kdyby to byly dotazy na děti, tak Krišpínek je se svým tatínkem na podzimních prázdninách v Černé hoře a Mia je se svým tatínkem. No, nevím, kde. Kdeže jsi ho koupila? Na spiridea.cz, ty to tak, Pepi? E-shop.spiridea. E-shop.spiridea.cz a slovový kód Agáta 10 na všechno. Hele, jako za mě to je fakt docela dobrá barva. Jako určitě si myslím, že to složení se zlepšilo po té doby, než když já jsem byla v pubertě. To ještě si pamatuju, že byl v takových jako železných tubách, tak teď jdeme v plastový tubě. Hele, a za mě jako dobrý. Co máš dneska v plánu? Nic. Já budu dneska ležet na gauči a budu psát na maily. Chtěla jsem jít do drogerie, ale jsem tak strašně dneska, nevím, jak jsem teď točila každý den, nevím, jestli jste viděli show holčičky na Barandově, tak fakt to na mě nějak padlo a musím prostě dneska odpočívat. Je pravda, že mi volal dneska pan doktor, protože jsem byla na takových těch genetických testech, co se dělá ve 12. týdnu těhotenství a volal mi a říkal, co dělá, tak já to říkám, já ležím a ono to je neuvěřitelný. Takže opravdu to těhotenství, když jsem teď měla 3 dny jako non-stop, tak si to 4 dny. Tak si to vybere svoji daň a prostě dneska budu ležet. A ve 4 mi sem přijdou udělat těhotenskou masáž, nějaký tajky domů. Tak vám pak řeknu, jak to bylo. No ale to mě ten make-up fakt jako úplně v poho. Pořád holčičky na Barandově se moc povedlo. Děkuju, ale málo lidí se na to kouká. Nevím, kde jste všichni. Dneska pozor, dneska je změna a bude si to dávat až v 6 hodin. A zítra to bude v 5 a v 6. Hledáme nějaký nejlepší čas, kde byste byli všichni. Takže se koukejte, dneska budu s Leou píct dýňový brownies. Strašně dobrý. Tak, takže já jsem si dala ten acne color, který fakt teda jako i mi to je příjemný na té pleti, že se nepřijdu jako vysušená. No, za mě super. Teď si takhle jenom trošičku vystínuju obličej, pak se udělám takový jako velmi přirozený make-up. Dělám se jenom, protože jsem chtěla fakt vyzkoušet, jak ten acne color funguje. A ještě jste se mě ptali o té Spiriday na Forte Deo, což je takový ten krém do podpaždí. Je to 7denní péče, jako abyste se přestali potit. Ještě se v lékárně prodává Drek Color, myslím. Ten strašně pálí a tohle je fakt super. To jsou takový jako dva oldschoolový typy, který mě fakt pobavili, že se to znova dělá. Tak, teď si tam přidám, pak mám tuhle paletku, jsem si koupila novou, Make Up For You, normálně ze Sephory, docela drahá a není tak dobrá, jak jsem si myslela. Mě z ní líčí Marta, ale ta to umí,
já to moc neumím. Ale jsou to všechno jako mastný, mastný věci, to prostě mám takový jako přirozený look. Hlavně. Tak, proč když musíte odpočívat, máte další pořad? A proč se teda zrušil pořad Agáta Jaromíra Soukupa, když můžeš natáčet? Protože proto. Nevím, co bych to měla říct, já jsem hrozně ráda, že mám pořad jako sama, kde se jako líp cítím, když jsem tam sama a je to takový holčičí. A tak uvidíme, jestli se na to začne víc lidí koukat, když ne, tak se třeba vrátíme ze zpátky k Agáta Jaromíra Soukupa, uvidíme. Já jsem prostě chtěla vyzkoušet, jestli zvládnu jako udržet nebo moderovat 40 minut v kuse. Zvládnu a třeba včera jsem dočela dva díly, proto jsem dneska jako fakt unavená. Tak, no já jsem si jenom pročistila obočí, teda obočí řasy. Teď si používám od Benefitu tady tohle na obočí, protože to fakt takový jetý, abych si zasloužila nový. A tím si řasy, teda obočí, ať ho mám vytetovaný od podložiny, když se budete ptát, tak já si to vždycky ještě trošku projedu. Tak tady ti teď píšou, že se jim pořád moc líbí s Ornelou, že to bylo super. Se to vytrhám oči, já budu víc, co? To jsem ráda, že se vám líbí. Tak se hlavně dneska nezapomeňte koukat v 6 večer. Tak je to fakt takový jako úplně přirozený. Ta barva je fakt dobrá, to make-upové. Pepi, nejsem malovaná. Nejsi, že? Ale já jsem ti dal, tady dal ještě filtr barevný, takže... A je to super, ale to... No, to super. To super a hlavně je to fakt jako to má ty protizánětlivý... Je to na každodenní ošetření aknózní a citlivý pokožky. Krycí farebná tónová pasta. Ale za mě dobrý, dávám si to, házím si to do svojí toaletní tašky, kde já normálně používám make-up od Chanelu. Ale tohle mě vůbec nepřijde jako blbý. Ještě jednou ten antiperspirant. Spiridea Forte Deo. No a já se víc mohla dneska. Je možný sledovat pořad na YouTube? Ale na YouTube se ty díly budou dát, ale fakt až později. Prostě pokud to chcete vidět, tak musíte dneska zapnout v 18.00 TV Brander. Tak. No tak to byl takový rychlý make-up, nevím, co budete dělat teď o těch podzimních prázdninách, že je vlastně státní svátek. Já pojedu s Jaromírem na chalupu, bez dětí, děti jsou se svýma tatínkama a já budu hodně odpočívat, číst a spát. Tak hezký den a hezkýho Halloweena.